předek, vole. Víš, mu to říkal, ne? Já jsem ho vydanil. Nevím. Divočák, divočák. Kardan, ty vole. Tak. To má ten předek? Nemá, nemá. Co? Jel se na to, se netočí vůbec. To ve středku nepůjde. Temo, zařaď předek. A už je to jasný. Předek, předek nejde. Nemáš předek. Předek si zapni. Aha. Na to, vole. Ani hovno. Je to rachodí před tím, on by jak on má... No? Hej, on fakt, no. Nemá. Nejde předek. Takže to mohlo mělo být perspektivní, to máme trafu. Teď jsi chtěl říct. Ty vole. Už? Už to přišlo? Už si dal říct? Jak na zabíjačce, Budeme tahat? Máte zvonky, le? Předek ti nejde stále. Co máš předkem, Přemo? No, Co máš předkem? To by nehrabe vůbec. takto. Teď ti říkám, že nejde předek. On tomu furt nechce věřit. Si volnu běžka nebo něco? Máš ho vypojený. Já si myslím, že jak mě ne a předek, tak se tady ne. Nejde ti předek. Ani neprohrám, ani když je v Lusku, nic. Tak se podívej na druhou stranu, no. Podívám se na druhou stranu. Taky ne. To taky ne. Jde pak. Jde pak. 4x2. Teď tím jak couval, Ano, tam je veškerá couval. váha jde na předek, Tam byl víš? spíše to. No, tak to je právě to. Tam byl udělá luk, ať to podáš A je do tvrdý. Předek, jo, já ho mám vypojený. No já. Naťka už jsem mu jak si ho od... No, no. A už je to jasný. Dobrý. Tak. Zkoušet navíhat? No jo, no. Ještě to budeš zkoušet? Máš to bubličku, ty vole. To je okysličování vody. Pro rybičky. Pro rybičky, jasně, pro rybičky, ty vole. No nic, já jdu na levou stranu do sauny, Do sauny, no. Do páry, jo. No,
Jo, jsme tady dole, jak je ta díra. Úplně na spodku. Motorovního toho. To prostě to nepůjde. Za chvilku ztratí i značku. No. Vyletí zadní kardán a je v prdeli úplně. Je úplně. Jo, to chce vědět. Já o něm znám, dají to. To je plné bláze. No, možná to No, startovalo jo, no. tady ta voda prostě, jak tam zavolá. No, ještě přijma, no. Udělal 2 ledový valí. Jeden tam a druhý tam. Ale hovno si stará jízdu, ty vole. Kdyby to tam nebylo, tak to vyjedeš. Myslíš, že nevadí? No možná jo. Může má to. Ne, to nevěde, to je zbytečné. To je zbytečné. Tady se nedá ani nechat. No tím to nepotřebuje. Musí vadit. Inhaluj. Je turbo jenom tam přes filtrové, to se jmenovali. Ne, to je zbytečné. No. Demo věď, to mě se to nechce dostávat, ještě si to umají. Novou věc. Já bych mě nastavil, jak to bude prostě patlat. Ale tam. No? No. On se tam zase, jo, dostal přes třetí, ale tenhle nedostane taky nápravu. Teď hleduje vodu proti sobě. To prostě bych plochal, Jo, to bude jo, takovou jo, nastupku, jo. víš, tamhle. A ještě tak 10 minut a vyjede. A ještě tak 10 minut. Jak se mu kouří z toho motoru, ty vole. Tak ještě, že tam má takový přivýchlazení. Aha. Jo. Počkej, nemáte tady něco lopaty? Mám a tady. Nebo název. Tenhle je že? Trochu a... Přemo, máš lopatu? No ne, že bychom ti tady odházeli trošku toho ledu. Počkej.